Ahoj hrdličky, vítejte u novýho vánočního videa a dneska tady máme velký vánoční Shein haul. Doufám, že dopadne dobře teda. Předtím, než se pustíme do videa, nezapomeňte dát like na tohle video a dát hlavně odběr, ať už konečně máme těch 50 000 a nejsme trapní. Kdyby tady něco funilo, tak je tady Luboš, jako se psem, takže pes funí, možná je Luboš. Já už teda ani nepamatuju, co jsem objednával, protože už je to fakt jako dlouho, mě tady už nějakou dobu leží, Luboš vůbec neví, co jsem objednal. Co to je? Oh, já už vím, co to je. Ne. To jsou takovéhle ponožtičky, které dávají dohromady nápis Merry Christmas, ale ty si to musíš, nebo vy si to musíte dát na provázek sami, tam na ty kolíčky, což se mi fakt kluby. To je dekorace. Bude to stačit, myslíš? Poskáráš to? Nedá se jako dělat. Vypadá to takhle. Luby? Na? Na? Jako další tady je... Já už vím, co to je. Jsou k tomu takovýhle... háčky. Já nevím jen tak, kam se tohle dává. Z okna. Z toho prvního patra. Když tě někdo vyšplá, ale že to je dobrý. A jsou jako dva, takže můžeme dát třeba kepkorovým dveřím. To jsou takový dlouhý banery, který vy vlastně tady na ty háčky můžete pověsit. A můžete mít třeba před vchodovýma dveřma, nebo prostě kdykoliv jinde. Podle mě to je skvělý, je takový háček a tam je jenom ta oboustranná lepící páska. To je výborný. Kolik tomu dáme? Jak tomu dala takových 8 z 10. Díky soustředce. Jako další tady je tohle. To je buď povlak na polštář, nebo povlečení na postel. Je to je hnusný. To je tak je to povlečení. Ale je to hnusný, protože je to s růžovou, dívej. Ono to mělo být jako červený jenom. Nebo jsem se možná blbě podíval. Tak si těch 7 dní parádně užijem tady s krásným, hnusným, růžovým povlečením. Ale nesmrdí to nějak. Takže to máme dvě. To mám ještě jedno. A jsou tam i ty povlaky na polštář. Díky, můžeš mě přestat vyrušovat. Pusinku, díky, pusinku. Tak je hodný. Proč tady mám... Ježiš, já jsem se lekl, že to je další ten banér s tím malou skáčkem, ale to je něco jiného. A já už asi vím co. BOOM! Tak to je mega dobrá, Luby. Počkej, já teď nevím, jestli to je do koupelny nebo před dveře. Ale to nevadí, já jsem objednal, my jsme ještě neměli psa a venku je všude bláto, takže to se vždycky hodí, protože se utírá do roušky, takže máme aspoň další roušku, do které se může utřít. A ta je hezká docela, že je hezká? Je kvalitnější. Ten materiál vypadá tak divně. No právě jsem chtěl říct, že je hezčí než ta halloweenská, kterou jsem objednával. Jo, to je dobrá. Já jsem zapomněl hodnotit ty věci, to nevadí. Do video hodnotit. Já jsem je jako nechtěl hodnotit, ale chtěl jsem je jako hodnotit jako pro vás. Ale vy je můžete hodnotit dole v komentářích. Schválně, který věci se vám líbí a který ne. Já si myslím, že ty louskáčci budou mít 10. Yes, vím, co to je. Luby. Dívej, to je na polštáře, do obýváku. Super, to se velmi brzo, ty vole. A to je hezký, a to je příjemný. Hej, chápu, že je třeba... týden do Vánoc a ty jste já momentálně, abych vás uvedl do situace, já momentálně nemám sestříhaný ani jeden vlogmes, mám natočených jich 5. Teďka točím tohle video, budu točit ještě jedno video a budu točit další vlogmesy. Takže já nemám ještě nic sestříhaný, proto prostě tyhle Vánoce jsme ve skluzu. Pokud chci mít hezký nos, tak holce musel obětovat Vánoce letos.
Ale příští rok budeme vybavení, protože tady mám hrozně moc vánočních věcí s Shinou. Ale počkej, ještě to nedávej, protože já nevím, jestli tady tohle si jsem objednával do obýváku nebo do ložnice, protože já si myslím, že jsem objednával ještě nějaký. No, asi bychom z toho Shinou asi měli. Tady je druhej. Nějaký krabičky. To jsou takový krabičky, ale tyhle všechno to je DIY a to mě nebaví, na to není čas. Takovýhle věci. Jo, oni vypadají z druhé strany jinak, nebo tato vypadá jinak. Ne, nevypadá. Je, yeah, už jsem to zlobl. Je. Yeah. Nevím, jak to funguje, nějak takhle. A nějak. Ne, takhle možná to bude a tady dáte tu stuhu. Teda, to muselo dát příšernou práci. Přitom taková blbost, co? Ale to dělat nebudu, to je strašně práce. Že víceméně nic z toho dělat nebudeš. Nebudu, ale tohle dělat nebudu. Na to, tyhle Vánoce není čas na DIY, jakože vůbec. Ale mohli bychom udělat ten nápis. Jdi do toho. Lubo. Uděláme nápis. Lubi, uklidíš to potom. Fuj, to je něco hrozně kýčovýho. Fuj, tohle jsem objednal do obýváku. Ale je to, počkej, hear me out. Tohle je v barvách obýváku. Jako bílá? No, protože máme i bílý baňka, nechci tam někdo. My máme asi 10 barev na tom stromku. No jo, ale tohle je jako lepší než ten zeleno-červený do obýváku. Tenhle je lepší. Ne. Jak jako ne? Jo. Ten zeleno-červený je mnohem lepší. Ale já myslím, že já jsem bral do toho obýváku, jsem bral dva různý, že jeden tenhle. Já miluju kýčový Vánoce. Miluju to. Ne, tak jsem bral dva stejný. A jsem zatím překvapený tou kvalitou. Dobrý. Ale tenhle ruby. Dívej. Ten je dobrý. Ten je všechno krémový, ten se hodí víc. Je dobrý. Jak to? Dívejte, to je úplně Vánoce. Samozřejmě většinu věcí dáme potom na náš bazár charitativní, který bude zase v lednu, nebo kdy. No to bude úžasný, že budeme v březnu prodávat vánoční zdoby. Ale lidi ode mě si to koupí. What? Protože oni jsou jako já, nebo vy jste jako já. Já nakupuju vánoční věci v březnu. To je ke stromečku jak dělaná, dívej. Nemám, mám hnědou. Ale mám ji na knoflíky, tato není na knoflíky, tato je jako normální. A je to docela i dobrá velikost, já jsem se bál, že bude malá, protože na těch fotkách všude vypadala malá a tato vypadá mega dobře. Já jsem zhubl 4 kila. Fakt? Jo, odřezali ten nos. Jo, to bylo dobrý. Takže ten nos byl velký, ten možná vážil 4 kila. A ta vesta je dobrá, ta má za mě zatím 20 z 10. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a tam určitě uvidíte tady tu vestu. Fuj, ale ta smrdí jak něčí podpaží. Ale hezká. Tohle jsou tepláky. A já jsem se strašně bál, že koupím špatnou velikost. Co to je za velikost? Tak mi se spíš koupil špatný tepláky. To jsou takový ty pyžamový, co mají všichni na TikToku. Napište do komentářů, že jsou z TikToku tady ty kalhoty, všichni určitě znáte. Ale já se bojím, že to bude špatná velikost. Co myslíš? Malý? Ne, dobrý jsou ti malý. Dobrý budou. Perfektní, další. Jako další je tady nějaký šperk. To je taková sněhová vlčka na perlách. Budeš na setkání. Ke stromečku. A to si pěš, že budeš ty tepláky vánoční nosit. No budeš. Já tě donutím mít rád Vánoce. Já mám rád Vánoce. Ale moje Vánoce. To je asi poslední. To bude nějaké oblečení asi. Yeah. Luby. Dívej. Ten je mega dobrý a je hrozně velký, takže bude sedět. A tam jsou ti, jak se jmenou, jeleni, ne, sobové? Sobové.
Blitzen. Nebo Los. Terry Blitzen would be really proud. Já mám na křivoparohy. Tak já asi hádám, že tohle bude konec mýho unboxing videa. A pokud chcete vidět unboxing věcí pro Jiggyho, tady jsou vánoční věci z Shinu pro Jiggyho. Pokud je chcete vidět, napište dolů do komentářů hashtag Jiggy a pro mě to bude signál, že chcete vidět ty krásné vánoční věci, do kterého budu rvát Jiggy. To je moc violent, ne? Rvát. Jsou tam různé věci prostě vánoční pro psa. Nezapomeňte teda dát odběr, like na tohle video a napsat dolů hashtag Jiggy. Pokud chcete vidět haul s Jiggym, vánoční haul do Vánoc ještě snad, doufám. Na nic. Užijte si Vánoce, hrdličky, baba.